takový hrozný počasí. Nás už to nebaví. Co pachíte? Nemáme se rádi, nemám ho ráda. Ty máš ráda. Nikdo mě nemá rád. Ich bin aus Deutschland. Šéf musí být spokojený. Náčelník musí být za každou cenu spokojený. Náčelník je spokojený, je všichni. Já to všichni tady říkám na kameru. Český ski test. Ski test. Český ski test. Mě hodný, ale občas mě zlobí. Vy jste na mě zlí. Vy se mě furt ptáte na nějaký nesmysly. Řekni mi jedním slovem, mi zhodnoť tohle počasí. Jedním slovem. Jedním slovem? Lepší, než jsem si myslel. Jedním slovem. Jo. Jde to. Jedním. Dobrý. Zábava. Super. Šaj se. Lyžování, to je známka banku, podívej. Jich Werner Nemo z kapitulíren. Všichni poslouchaj. Český ski test!